cestou. Tak jak to vypadá, Jiříku? Je ti furt tak blbě? No, nic moc, no, tak jak to zvládnu. Spravíme se po cestě. Dostali jsme zprávu, že teda Roman vzal ke krajnici a... Tak jak to vypadá? Tak prý to nastartoval, ale prý to vůbec nemá výkon, že to vůbec nejede. Ježišmarja. První záděr. No, no. První kopec. Je to krásné ta cesta. Roman strašně krásně kouří. Nejde za ním vidět. Místy jsme překročili rychlost 60 km za hodinu. Místy jsme jeli i 62. Přišli Jablunkovské kopce a Slovensko a máme takový pocit, že Roman zadržel znova. Protože za náma nikdo není. Ty jsi tam sejel někde, nebo co jsi tam robil? Jsem jel na mostu u Jablunkovské. Jo, ty jsi jako doslova. But I was late for this, late for that, late for the love of my life. And when I die alone, die, I'll be on time. Takže co se tu děje? 5:30 ráno? Víš, jsem byl už dneska v Bulharsku u moře, tak jsme stanuli, si přistanuli a čeká nás 1000 km jsme v moře. Rychle, mizíme, trošku bude chcát. Sweet Dionysus, she never really liked it. Jako chlapi, my jsme neměli zastavovat, ale my jsme měli sednout plný dálnice a žnout to pryč, protože teď nám tady bude pršet asi tak 28 hodin v kuse, vole. Doma nepromo. Já ne. Tež ne? Ne. Jiřík, nebuď hajzel, nevytahuj ho. Nebuď hajzel, nevytahuj ho. Dobré hranice! Jo, Slovensko! A nic. No, takže tam je někde špatný kontakt. Tady je taky mrtvo. Tady je taky mrtvo, takže ta pojistka. Takže ta pojistka, no. Jo, je to pojistka propadla? Nepojistkuje. Máme 10, místo 6? Ty máš jenom 6 amper pojistku? Já to mám 20. Ty to máš zapojenou i spirálu na vaření kávy. No, tak tohle je kolona do Rumunska asi. Kde to jedem? Jedem.
to i na těch frajeři jezdí na červenou. Ne, hovado, tady jde z toho na červenou. Na červenou. Jo, jo, dělá, že nic. Tak, pěkně na výjezdu z Kluže. Máme defekt. Majitel? Kubaš, co? Strašně šťastné. Ale tak dobrý, jsem rád, že jsem si na to nerozbil hubu. Fakt to bylo blbý ohladatelné. Nic. Nic. Ne? Hubi? Jo. Tady. To je šrubovák je nejlepší. Pauza na hřbitově? Sponzor se zastavil, řekl, že mám jít dopředu a zmizel. Asi bych tak nějak typl. To bylo tady odpočívadlo. Ferenza, to je kopec jako kráva, ty vole. Pojď. Ale reklama na svobodu toto. Tak říkal, že ty tady nespal? Že jsi tady dobře spal? Ne. Makhoři. Kolik je, vole? 9 pryč a už jsou první navalení. Ne, tak když si rozebereš tam brzo. Já mám 160 na žebru. Se dá. Já možná tak 300, bo mi to ještě teď jsem to zdechal, furt mi to blafalo. Ty vole, teď jsem měl dvojku. Teď se mi tam dala na vám. Pojď.
úplně teploučka a čistoučka. Jdu se vás okoupat. Co? Jdu se okoupat. Jo. Koupejte se. My se úplně bezvadně koupíme. A já jsem poprvé vybalil plavky z batohu a mám je mokré. Ty už jsi plaval. Ještě asi jo, protože jsou úplně dur. Máte přání tady zůstat? Vy máte vybraný pokoj? Jo. Já si beru to nejvyšší patro. No a tady se mění přední brzda. Lanko. Dobrý. 238 km do Bulharska. Jo. Uletěla matička na konci, no, klasicky. Tady ta, ten plíšek na konci upadl. A co, a nejde to jako dál? Ne. A můžeš si to něco pověsit, třeba když si chtěl ponožky usušit. A tak to stačí jenom ten kryt z řetězu teda vyvíjet. No vytáhneš řetáz, sundáš kryt a... A pokud nechceš věšet, tak jo. A pokud ne, prostě jedeš bez krytu, no to. Tak to máme krásný zbytek. Hotovo. Může to vyvíjet. Do toho máme tak 100 kiláků jsem se díval. Jo, 112 to tam bylo. Až tam. K tomu kostelu. Až v Bulharsku. Jo, tak to je víc, to je tak 140. Tak do Ruse mám 100. Ano, do Ruse je to 100, bylo 115 tak, hlukou. Takže bychom to mohli jako dneska dotáhnout. Ze skály. Postelí. Co se tu děje? No. Jdeš. Jde. Jde. Pončí Pilát, umývají trup. Korona se důležitý. Čau. To jste pacienti, vole, ale to mě tak doletí. No, no. A je fuč. To je doma. Je tu teplo. 38. Ty jo. Na toho počasí, jo. Smaža. Zima. Hrozné zima, že? Zima. Žižmaria.
jenom 29 stupňů. Chtěl bych vám říct, že v Bulharsku se mi nelíbí, protože 200 km a tím šlapem podél pláže a nedá se tady zaplatit totiž kartou. Hele, to je z mojí motorky. Jo. Jakou má srdce? Tady tohle to. To se mi teda úplně nelíbí. Teď už asi natačíme. Jo, teď už zase natačíme. Tam budeme spravovat a otvírat elektrárnu. Ale tady krásně. Burgas. Někdo tady letí letadlem. Někdo tady může jet týden na motorce. Jsem přišli na to, že asi baterka vstí. Takým zavolek si první přijdou. Show me your friends, I'll show you the future. Show me your scars, I can help with the suture. I can read. Tady je pumpa, tady je provoz. 10 km od tureckých hranic. Jedna paní. Brz vylíz. Bomba. I'm on my way. You know I'll be a doctor one day. If my father krásné Turecko. Nash down the street, sitting in sunshine, probably smoking weed and sipping on box wine. She knows me, but she calls me by a different name. Teplo? Nemůžu ani mluvit, jo. Teplo. No, tak už běh do hajzlu a můžeš. Rozhovor na úrovni, vole, toto. Je to jednoduché. Je. Tady je půl sedmé večer. A máme 37, už to klesá, boží. Mně se zrodil další problém, kromě toho, že mi asi odešla baterka. Teď už, jak jsem to cítil, říkám, píše, co tu vidíš? Já už to čukám 3 km a říkám, ty vole, proč furt někde pálí gumy? Měl jsem na tebe auto, hovala za ní důvod, píše to. Jsme se trošku ztratili, ale už jsme se zase našli. Horší mě se neptejte, já jsem vyučený kůtel.